Takže ahoj všichni, já tak to musím rychle natočit úvod, protože musím jít na brigádu, takže já to tady nemůžu nějak rychle okecávat. Ale chtěla jsem také natočit ten úvod, abych vás uvedla trošku do děje, co dneska se bude dít a nebude. Dobrá, tady já slyšám, dobrý. Krom toho, že už jakoby nestíhám, je půl desátý, já jsem tam mezi 9:10 a než tam dojedu na kole, tak to mi taky něco dotrvá, takže to vás nezajímá, to vám nebudu zatěžovat. To je ještě potom všechno o tom. Ale já se natočí úvod, že dneska bude překvapení a to vám taky vlastně povím až potom, takže nevím, proč tohle točím, to je jedno, prostě vás jenom pozdravit ráno. Takže jedu na brigádu. A tak a pak s vám ozvu a jenom se pro překvapení, tedy asi možná už víte z názvu nebo určitě z úvodky, takže z miniatury, takže to už asi jedno, ale tak prostě tohle bylo o ničem a já se sama uvidím za chvilku. Takže já jsem se vrátila zpátky z brigády a chtěla jsem vám vlastně popřát ještě pěknou neděli, protože jsem vám ještě nepopřála, takže krásnou neděli všem. A i když ta brigáda byla strašná, tak pozitivní jsme pořád k té brigádě. Abych vám řekla, co tak dělám. Já teď vlastně vypomáhám takovým táboře, prostě to je tábor, kde... Takhle, to je takový místo, kam jezdí tábory. Takže tam jsou chatky, logicky, jsou je tam prostě moje ta jídelna, je tam prostě barák, vy tady jsou tam apartmány a tak. A já vlastně pomáhám buď v kuchyni, jakoby nevařím, ale pomáhám tam třeba s nádobem nebo tak, a nebo vlastně hlavně to je, jak tam uklízím, tak já uklízím vlastně, když ty lidi odjedou, tak ty pokoje a ty budu dělat všichni ty chatky, na což se strašně těším. A prostě chodby, všechno, vytíram tam a tak. A já tam budu celkově, když se to shodná stavit prázdně, tak měsíci tam budu tak jakoby do 24. No, ani ne 24. Do nějakého prostě 20 něco červenec a pak tam budu až možná konce srpna. Takže to asi přežiju nějak a nějak to. Je to prostě moje první brigáda, ale zase teď koncem se víc vážím prostě uklízeček, protože jakoby... Já musím kázat svůj pokoj, jo, prostě bod, tak jsem si celkem nasadala do huby, co si budem, ale já mám ráda uklízení a prostě ráda mám takový to, když je prostě někde uklízeno, takže mi to ani nevadí, to celkem, no, nebaví, ale není to tak hrozný. To ještě takový minus je to, že já prostě nikdy nevím, já mám takovou nestálou pracovní dobu, takže já nevím, každý den, ten druhý den, prostě kdy začnu, já nevím, kdy skončím. A je to takový náprd, protože si nemůžu nic domluvit prostě s kamarádama nebo tak. Ale teď teda kam jedeme? Jedeme pro štěňátko? A kdo to... Asi to někdo neví. Nikomu jsem to neříkala, protože takhle, jako zvám. Mým kamarádům jo. Já jakoby, když bydlám v tom lese, tak já prostě chodím ven sama. Buď chodím ven jakoby se sousedkou, nebo se segrou, ale taky prostě chodím se projít sama. Mě to prostě sama to nebaví. Já prostě potřebuji nějakého psa. Prostě nějakého kámoši, ten prostě budu. Já potřebuji kamaráda. Mně přijde, že to je takový to, co mě v tom životě teď chybí. Pes. Prostě pes. No, ale takže tak, takže pro něj jdeme pro něj do Sokolova. A bude to rasa je to německý ovčák. Německý ovčák. Ťapka! A bude to kluk a bude se jmenovat Brit, ale já jsem chtěla o tom pejskovi pak natočit jakoby samostatný video, že tohle bude jenom vlog a pak pokud budete nějaké otázky, tak dám na Instagram, pokud tam nesleduje tady na tom Instagram, tak dám na Instagram něco jako ty otázky, že se můžete ptát a tak, ale to až ho budu mít víc jakoby toho pejska zajetýho, to znělo divně, protože náš pes ho přejelo auto a teď je ochrnutý, takže to znělo zle na zadní nohy. Nebo přijelo, on skočil pod auto, ale to ne je jedno, to je něco jiného. A takže jsem pak o něm chtěla teda ještě se otočit, až ho víc teda jakoby si ho o, jak to mám s přátelem prostě, já nevím, to mám říct. Takže já jsem tady s Ilčou. Já se říkáš ahoj. Nazdárek. Tak znovu. Takže já jsem tady s Ilou. Ahoj. Takže už jedeme, jaký máš pocity? Jaké máš pocity? Co tě ptám? Dobrý. Teď ťapka. Máma. Ještě babka naše. Jaké máš pocity? Těšíš se? Ona se vůbec těší, já se těším. Já se těším, ale jako nebudu se říkat. Těšíme se na pejska. Pejsek, Bro bude mít kamaráda. To je náš druhý pes, jak jsem vám říkala, že je ochnutý. To je hezký.
Takže budeme, ale on to asi, nevím, jak to Brox nese, ale uvidíme. Natáčíš? Mhm. Moje tady ťapku už. Brita. Je to k těmu vlastně nejde. Prostě koudy. Vy? Podívej se do obličeje, je to koudy. To je chlupatý, víš? Ty jsi ťapinka. Prostě koudíku. Koukni na mě. Koudy. Musíme. Co? Brite. Ty ale to je mace. Koudy. Ty jsi takový, on je takový jako tlustý jak já. No ale jak je chlupatý. To mám v rodině. Ale mě se líbí, že je klidnej zatím. Tak počkej, tě, Ulče, vezmu, že? Zajímá ho to. Jako to jsem ho naučila já. No já. To je genius. Sice jako nežere, ale je to genius. No a to se nelíže. Má tam chluk. To se nelíže. No teď už ho snět. Prostě on to nesežere. Prostě mi vyvolí jenom ruku. Tak sněs moji ruku. A on se nažere potom, když už se i napije. Jo, žere moje prsty, to už cítím. Ťapko, já mám nemůžu říkat ťapko, ty bojaj, Brite. Brite. No, počkej. Já jsem tady udělala takovýto krásný waffle. Podle oka, máma mi nevěřila, že budou dobrý, ale jsou dobrý. Trošku syrový, ale jsou dobrý. Pokud jste viděli můj jmenové, jak to bylo vlog, s těma toustama, tak už jsem se polepšila. Tady se mi dělá. Jo, už asi budou, aha, bude. A tak, a jdem koukat na co, Ilčo? Labirint, protože tam jsi hezká. Je tam můj crush a mě dělá naši šlačku, protože tam je můj crush. A já vám chci ukázat pejska. Spí. Nevím, proč tam má tak divný oko. Asi je postižený, ale... Spinka. Ale ty já hrozně rychle. Takže se bojíme, že mi něco bude. Snad ne. Natáčím tvoji přípravu, ne? Co je? Proč? To není ta modrá na šlehání. Je, vole. Jo, aha. Tupko. Ne, je to dobré. Je, jak já jsem spálila asi. Tak budeme dobré. Brčko. A ty mi dáš prostě brastový brčko. Prostě nevíš, že zachraňuji želvy. Ne, Ilčo, já vím, ale tak se mě už nekoupili. Ne, to už nejde, pamatuj se. Hračka, nejlepší prostě. Což nejlepší hračka. A, takže, tady už máme pady, jsem si uvidí, tak jsem si to krásně udělala. To je prostě lepší, než by vafva. Takže takhle to vypadá. Na tom to FIFA, tady ještě mám na paní. A to třeba tohle tak třeba 1250 000 kalorií, ale mi to nevadí, že k tomu za kafe tamhle, tak to je úplně pecka. Ale mi to nevadí, tam je dva půl chlapa, tam nepustit to. Dáme to, vy to tak nevidíte. Prostě ten útěk, labirint, nevím, labirint útěk. Protože tam je můj kráš, Takže, basic spinka, takže to je fajn, byl úplně hotový, takže jsme ho nechali vyspat. Ty si jenom kouhla ten film, pak s ním půjdem chvilku ven, ho vyvenčit trošku, aby se vyčúral. A jinak na ostatní odpovím až... Petegu. Prostě až budu točit něco s tím pejskem. Takže tak. No my jsme vyspinkaný. Britovku. No, Brite! Prostě kouk. Chodí? Ne. Tak jdem s tím psem, tak pojď, počkej. Ježiši, ty jsi taková ovečka. První střetnutí. Fuj je to. No ale takhle vestresuješ. Já si musí zvyknout. Neboj se. Neboj, Brite. Fuj, je to. Brite. To je tvůj fest kamoš. Brite. Roku. Fuj, je to. Neboj. No, vemem. No, to je, no. Brite. Prosím tě, lidi mají rádi naši rodinu. Víš, kolik lidí mi píše, že můj táta je borec?
O tobě to bohužel nikdo nepíše. Pojď, Brite. Pojď sem. No to jde za mnou určitě. Jabko, pojď, počkej, pojď. Pojď sem, pojď sem. To je Jabko, úplně. Dobrý, šikulka. Jo, kočka. Pojď, ty jsi, pojď, vem ho. Vem ho. Počkej, natáčím ne. Vím čo. Pojď sem. No pojď, pojď sem, pojď sem. Tak co, neboj, neboj. Kočka, to není dobrý nápad, pojď sem. Pojď, pojď, pojď. Těpko, teda Těpko, Brite, Brite, pojď, pojď. Pojď sem, pojď sem, pojď sem. Pojď ke mně. Dopa, já tě nebudu nést. On je strašnej. Nebudu tě nosit, budeš chodit vždycky po svých. Až vyrosteš, tak budu chodit na tury pořádný. A utečuť. Hele, kočka. Kočička. Kočička. Kočička, pojď. Dejte. Dejte. Já nevím, jak to mám začít tohle, protože... Oh, to je fakt karma za něco, já nevím za co, ale prostě jde o to, že náš pěsi, který jsme se včera přivezli, Brit, tak během prostě jedné noci, jednoho prostě dne, ani ne 24 hodin, co ho máme, tak prostě nám už stihnul ochrnout na jednu nohu, nebo možná na obě, já ani nevím. Jsem jakoby z toho strašně špatná, protože prostě máme pejska, toho broka, jak nám ochrnul tyhle na zadní nohy, jo. A teď si přivezl štěně a ona se mu stane vlastně v podstatě skoro to samý. Jak pro mě hovno, já jsem byla na brigádě, že to neřešte, ale prostě ty vole, já jsem z toho úplně nasrana. A táta teda s Ilčou byli u veterináře a on jakoby říkal, že mohl prostě špatně skočit nebo něco takového a že prostě tu jednu nohu má špatnou prostě. Ale chtěla jsem to sem asi vydat to video, protože by lidi viděli asi, že prostě ne všechno je dobrý. Jak prostě jsem si představovala, že to bude pohodka, pořídíme se štěňátku, budu si chodit ven, super čupr, budu mít kamaráda. A abyste jakoby věděli, jak to teď bude, takže pokud do týdne jakoby se mu to nezlepší, tak jak už je to štěně, tak jakoby ho necháme nejspíš uspat, protože on by se trápil a vím, jak tady to je s tím naším psem, který má vozíček, není to jakoby easy ani pro nás a ještě mít dva psy, jakoby, kteří by nemohli chodit. Není to dobrý, ale jakože ten náš je držák Brok, jo, ten nejzevčí, protože bez o němu doktoři nedávali moc čas, protože prostě prostě nedávali moc čas a on tady drží už je to, já nevím, 2-3 roky, co se to stalo. 16, možná i 4, já už ani nevím, prostě bylo to leto 2016 a prostě jsme potřebovali pejska. Chtěli jsme ho a teďko je to zase v háji. Já fakt nevím, za co to máme, tu karmu, jako, ale řekli nám teda, abych pokračovala, že dopůj se to týden nezlepší, což jakoby řekl, že je pravděpodobnost, že to může zlepšit, že ta noha bude v klidu a v takový jedný určitý poloze, že se to prostě může zlepšit a že třeba může začít zase chodit, že to je třeba jenom dočasný. A tím, že je to štěně, tak mu pridává jakoby víc naději. Já jsem vám chtěla ukázat ještě už takovou stěnka, protože to je ta špatná noha. Ale na středě rychle dejchá. Není. Teď už dýchá pomaleš. Už dýchá pomaleš, mami. To je chrupké. Já jsem vám chtěla ukázat, jak teda teď tady bude asi celý týden. Ta levá je špatná, ta pravá je lepší, no. To jsme musím dali poštář. Takže tak. Vždycky radši počítám s tou horší variantou. Takže prostě já všechny k němu nemůžu jít, protože je to úplně... Já jsem si na toho
Psa, kterýho jsme si včera přivezli, udělala už tyhle vztah, ne hodně velký, jo, protože prostě jeho nemá ani několik 24 hodin, ale stejně prostě jsem si s ním už prostě představila všechno, co by jsme prostě mohli dělat, ty to s ním měla chápat. A teď prostě vím, že ty vole, prostě zase mi, já nevím, že jsem se naše rodina má, ale já nevím, jestli máte taky, ale naše rodina je strašně prokletá, protože prostě kdykoliv něco, jakoby pro nás, jako potěšení, tak je to špatně. Vždycky, když jdeme na dovolenou, něco je špatně. Jako už vždycky je problém. Kdykoliv naše rodina nikdy nemá nic bez problému. A to mám jako, to mám potvrdí všichni z rodiny, že prostě my jsme takový prokletý s tím. Já tohle video vydám asi, ještě nevím, jak to dopadne, budem držet palce. Třeba se z toho dostane, vidím to moc černě. Doufám, že se to dostane, samozřejmě, že mu budu držet palce, to je jasný prostě. Je to miláček můj prostě. Takže jo, i když ho nemám ani jeden den. Ale furt je to miláček. Takže to je fakt asi všechno pro dnešek. A doufám, že se z toho dostane. A dám vám fakt vědět. Ale zase pokud ne, tak dám vám taky vědět. Ale bude se mít líp. Uvidíme. Třeba se z toho dostane, bude tady běhat nám po zahradě. Budu tady se mnou ještě dalších 10 let. Nebo prostě ne. Ale aspoň si uleví. Tak on se strašně trápí, on strašně kňučí. A to mě prostě zabije ještě víc, zkoda s tím budu spát dole, aby tam mělo někoho. No to je jedno, už to moc obkecávám. Já vím, že jsem strašně dlouho už neměla tu kameru v ruce a netočila jsem nic, takže jsem taková z toho. No, já radši nic, takže že se máte krásně. Už víte si prázdniny, už to mi napsat třeba, co budete dělat o prázdninách. Já jdu na Moravu, z toho bude vlog a jedu na tábor, tam se strašně těším. A budu zase v Nýrsku, takže to se taky těším. Takže tak, takže si užívejte den, mám vás ráda strašně moc a ahoj.